Čest práci, soudruzi. Jsem tady správně na rekreaci, roha? To je rozhodně ne, strejdo. Cože? Vzpomínáš mi, Fízla? Který mi minulej týden zabavil celou dodávku chlastu. Ale no tak, chlapi, tohle přece není nutné. Šiklant je pro všechny, kteří se rádi baví, tak neváhejte přijet oslavit Silvestra k nám. Začínáme už v pátek 30.12. seznamovacím večírkem Marvanovského anděla na horách. Silvestrovský večer 31.12. budeme se bavit ve stylu Ať žije mafie. Zavládne tvrdá prohibice, zákaz hazardu a padlé zábavy. Nový rok oslavíme velkolepým ohňostrojem a zábavou až do ranních hodin. Pokud máte zájem, objednejte si Silvestra na www.šiklant.cz. Těšíme se na vás.